roce a kdo získá nejvyšší ocenění České filmové a televizní akademie v jednotlivých kategoriích, uvidíte v následujícím přímém přenosu z pražské Lucerny. Slavnostním večerem vás provede Martin Zbrožek a já vám přeji dobrou podívanou. Děkujeme všem partnerům Českého lva v čele s generálním partnerem přírodní minerální vodou Magnésia a hlavním partnerem cen Akademie ČSOB, kteří vás zvou ke sledování přímého přenosu. Česká televize v koprodukci s VAC, Wachler Art Company, vás zvou k přímému přenosu z pražské Lucerny. Český lev, to jsou výroční filmové ceny plné napětí. Svět dobrodruhů, kteří se nebojí riskovat a točit filmy s vašimi příběhy. Český lev je dravý, rychlý a umí ocenit skvělé nápady. I když vyhrává jen jeden. Svět fantazie, to je Český lev. Dobrý večer vám všem doma u televizních obrazovek. Já se vám hlásím ze svého komentátorského stanoviště přímo ve velkém sále z Lucerny spolu s kolegou Vladimírem Kokutuladze. Vladimír je asi 187 cm vysoký a bude bdít nad dnešním večerem. A teď už si počkáme, než se nám připojí náš moderátor. Dámy a pánové, pan Martin Zbrožek. Jedem. Martin zvolil velké otevření. Takové jsme viděli naposledy v 36. v Grenoblu. Pane jo. Jo, nazdar, dobrý večer. Dobrý večer, jsem tady, ano, ano. Mám tady i rukavici pana kaskadéra, děkuji. Tak to je hozená rukavice, přátelé. Dobrý večer, já jsem tady a se mnou je i tady tento večer. Sláva, oslava filmu. Film, úžasný film, který nás neustále nabíjí, který nás rozplakává, který nám dává kus života. Tam je nahoře pan kaskadér. Viktor mě říkal, nemám rád to čekání. Když pode mnou je 6 pater, já se mám trefit do té krabičky od zápalek. Tohle mi říkal kaskadér, tak přesně takhle jsem se tam cítil. A já jsem se trefil! Jsem tady správně, dobrý večer, aspoň doufám. Takže vy mi to dejte najevo, že jsem tady správně. No! Jsem tady! No jo! Dobrý večer, nádhera, jste úžasný, skvělý, ano. A teď si to vezmeme opravdu, doopravdy. Teď, dobrý večer! Šavírko! Jak říkám, nádhera. Úvod je opravdu veliký. Skvělý, tak to půjde. Myslel jsem, že jste chladný a nejste. Já taky ne. Takže já tady vítám tu oslavu, já tady vítám film, já tady vítám tu slávu, já tady vítám lva. No, a co vy? Taky vítám. Mám rukavici. Kde jsem skončil? No, a co vy? Ne, žertuju. Vítám lva, ne jedinýho, vítám toho největšího, vítám jich tady těch malinkých pár. Kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5? Ne! Jich víc! Kolik nás sem přijde? Kdo je napjatý? Teď je to úžasný. Vítám tady tu atmosféru. Vítám všechny rodiče, dědečky, babičky. Vítám všechny diváky v televizi. Ahoj, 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 koukejte se. Atmosféra je skutečně vynikající. A vítám vás, filmové tvůrce. No dobrý večer. V sále je bezmála 3500 platících diváků. Takhle ne. A baví se královsky.
režiséry, všechny umělce, herce, střihače, kaskadéry, stavěče, všechny lidi, co k filmu zákonitě patří. Bez nich bychom nebyli. Film nám dává obraz nás, dává nám zrcadlo. Dává nám možnost si poplakat, zasmát se. Lidi, je to fajn! Jo! Takže pojďme k první kategorii, ne? To bychom měli, rukavici máme. Pojďme na to. První kategorie je úžasná, úchvatná, jaká jiná než Český lev za dlouholetý umělecký přínos českému filmu. Přátelé, takže show začíná. Pojďme si pustit projekci. Ne. Netleskejte, žádná projekce zde není. Jen tak jsem vás zkoušel, jestli Už Goethe říkal, že před veselostí prchnem na Takže kozla. bez projekce. A to je právě tento případ. Jo, jste ve střehu, hned si toho všimnete. Přijde někdo jiný. Kdo? Host. Host? Proč? Protože to vyhlásí. Kdo? Host. Protože předá cenu. A kdo? Je to ředitel ČPA? Petr Wachler. Petr Wachler! Dobrý Ano, večer. Petr Wachler osobně. Dobrý večer. Krásný, stručný úvod. Já jsem zde dneska nechtěl stát, ale protože v nemocnici připoutala k lůžku baculatá, rozžhavená 40 Pavla Dostála, který tradičně předává tuto cenu a nechtějí nám ho z nemocnice sem pustit a ta 40 ho tam drží skálopevně, tak mu jenom posílám co nejvíc síly a věřím, že všichni mu taky posíláte teď aspoň kapínek síly a vzpomeneme si na něj. Protože Pavel je velký bojovník a vzkazuje vám, hlavně poslancům, že věří, a to bylo jeho heslo pro dnešní večer, že poslanci schválí nový zákon o kinematografii a já držím všem poslancům palce, aby zmáčkli to správné tlačítko a český film mohl dále žít. To je všechno za Pavla Dostála a já teď přečtu prvního držitele Českého lva dnešního večera. Českého lva za dlouholetý umělecký přínos získává paní Stella Zázvorková. Potlesk pro paní Stelu Zázvorkovou. Dobrý večer. Celá Lucerna stojí před touto neuvěřitelnou dámou. To byla. Jo! Bravo! Bravo! Já vám děkuju. Já vám velice děkuju. Musím vám říct, že to byla strašně těžká cena. Nezlobte se na mě. Člověk toho moc nevydrží v těchto letech už. Ale mě ta cena porazila. Co se dá dělat? Děkuju vám a těm, kteří vlastně byli proti, že jo? Protože proti se přitahují. Co se dá dělat? No, já nevím, jak bych vám poděkovala. Dny nejsou nakloněny tak starým lidem, jako jsem já. Vzpomínám často na pana Vericha, který říkal, pamatujte si, stáří je strašná věc, ale je to jediná možnost, jak se udržet naživu. Bravo. Jo. Tak. Děkuji vám.
Gratulujeme, děkujeme panu Wacklerovi, jedeme dál! Nepřestávejte, tomu já můžu mluvit i do potlesku. Tak nám to krásně začíná, je to rozžhavený. Než si zrekapitulujeme filmy za minulý loňský rok, tak já vám řeknu něco, co vy můžete. Vy můžete všichni něco vyhrát. Je tady anketa, přátelé. Dnes večer máte vy možnost získat výhru. Jeden z vás, kteří se zúčastníte ankety a budete hlasovat pro nejlepší film loňského roku. Vyhraje tady to kinoauto za mnou. Renault Modus Magnesia. Je vybaven? Zkouším vás. Hned si toho všimne. Není vybaven. A ten mikrofon zkouší mě. Hopla. A jsme zde. Je vybaven minikinem. V interiéru je spousta minerální vody od generálního partnera Českého Holva. Je kompletně pojištěný u pojišťovny hlavního partnera Českého Holva a výherce najde v kufru celou řadu českých filmů na DVD. Na DVD. Na DVD. Své tipy, nebo snad své vtipy, zasílejte ve formě SMS na telefonní číslo, které vidíte. Ano, to vidíte. Zase mě zkoušej. Z jedné SIM-karty je možné poslat jen jeden vtip. Nebo tip? Obojí. Ale jen jeden. Vítězný film ankety a výherce se dozvíme zhruba ve 22:00, což znamená pro nás, co mluvíme normálně, 10 večer. Pořadu nazvaném Lví party. Lví party? Lví party nebo lví party? A nebo také Lví party! Já prosím o projekci rekapitulace českých a koprodukčních filmů za rok 2004. První premiérou loňského roku bylo volné pokračování divácky úspěšné komedie Zdeňka Trošky Kameňák. Budeš šubrnět, Nováková. Dušan Klein a Ladislav Pecháček rozšířili sérii básnických komedií titulem Jak básníci nestrácejí naději. Některá fakta o skutečném zločinu ze 70. let dala vzniknout snímku Bolero kameramana a režiséra F.A. Brabce. K natočení koprodukčního Krále zlodějů inspirovali režiséra Ivana Fílu osudy dětí zapojených do organizovaného zločinu. Jako první z 9 letošních debutantů vstoupil v dubnu do kina režisér Marek Najbrt s antihokejovou satirou Mistři. V českém filmu neznámým žánrem hororovou zombie komedií s titulem Choking Hazard debutoval Marek Dobeš. Komedii o lásce, o cestě odvážně k hysterii a zpátky nabídl osobitě islandský absolvent FAMu Borkur Gunnarsson. Juraj Jakubisko režíroval Postcoitum, film, který je nejen o sexu a má výmluvný podtitul Mrazivá city komedie. Až dosud pouze kameraman Martin Duba natočil pro svou rodinu a s jejími členy celovečerní film Správce statku. S podtitulem Správný chlapi si poraděj sami vznikl další debut, situační rodinná komedie Pánská jízda Martina Kotíka. Non plus ultras, to je komedie se sociálním podtextem o 5 fotbalových fanoušků jednoho pražského klubu. Debut Davida Jařaba, Vaterland, lovecký deník, je mnohoznačným příběhem nabízejícím autorovu surrealistickou poetiku. Komedie, která vás rozpláče, drama, které vás rozesměje, tak se divákům nabízel nový snímek Jana Hřebejka Horem pádem. Duše jako kaviár, to je epizodický příběh ze současnosti, pod nímž je autorsky podepsán režisér Milan Cízlar. Co se odehrává v naší mysli během narkózy při náročné operaci? To je otázka Jana Němce ve filmu Krajina mého srdce. Především k dospívající části publika směřoval příběh Randyho a Jáchyma s titulem Snowboarďáci, autorský debut Karla Janáka. S adaptací rozsáhlého románu Vladimíra Párala Milenci a vrazi vstoupil do kin poslední debutující, zkušený televizní režisér Viktor Polesný. Tak jsme si zrekapitulovali. Filmů byla skutečně celá řada. Karty jsou vrženy. Pojďme na to. Druhá kategorie. Český divácky nejúspěšnější film roku 2004. Prosím, projekci.
V kategorii divácky nejúspěšnější český film je následující pořadí. Podle údajů Unie filmových distributorů vynesla návštěvnost snímek Pánská jízda na 5. místo, 4. skončila dvojka bláznivé komedie Kameňák, pomyslný bronzový stupínek patří komedii Jak básníci nestrácejí naději a těsně pod vrcholem zůstal film Horem pádem. A cenu přijde předat a přečíst nám výherce. Tak to jsme zvědaví. Kdo? Herečka, klaunka, komička, Jarka Krečmerová. Jaroslava Krečmerová osobně. Jaroslava letos oslaví své jmeniny. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. 1. července. Já jsem rád, že jste přišla. Už nám to začalo. Ano, už jsem poznala. Řekněte mi, Ano. vy jste hrála v Kalamitě. Nepřipadá vám tady něco podobného? Ne, vůbec ne. Tady ta práce byla také nádherná, ano, s paní režisérkou Chytilou, jako vždy. Tam jsme byli akorát celý v bílém, protože jsme leželi často ve sněhu a tady je to všechno v černém, krásném. A je tady teplo. Ano. Je tady teplo. A tak si přečtěme toho, kdo vyhrává tuto kategorii, dokud je teplo. Českého lva za divácky nejúspěšnější film získávají snowboardáci. Potlesk pro tvůrce snowboardáků. Cenu předává Jaroslava Krečmerová. Jaroslava je asi 169 cm vysoká a slyší na jméno Jarka. Dobrý večer. A diváci už mají možnost vidět. Gratulujeme, dobrý večer. Tým tvůrců filmu Snowboardáci. Taková horda lidí. Přátelé, a takový malý lev, nemáme tam většího? Dobrý večer, děkujeme moc krát. Ještě před 14 dníma jsme si mysleli ve společnosti Falcon, že budeme přebírat Českýho lva za úplně jiný český film. Pak jsme výsledky přepočítali a zjistilo se, že vlastně poslední týden v prosinci, kdy byly vánoční prázdniny, rozhodli o tom, že snowboardáci porazili jedničku roku 2004 a to film, oni mi do toho skáčou tady, Ať skáčou. A to film Horem pádem. Já bych chtěla poděkovat producentům, že se s náma do toho pustili, a tvůrcům, že vlastně vytvořili tak prima, fajn dílo pro mladé publikum. Děkuji. Bravo. Já ještě chci poděkovat divákům. Poděkování pokračuje. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří na ten film přišli a děkujeme, že na ten film přišli několikrát po sobě, protože samozřejmě o to nám jde jako producentům a myslím, že vás to doufám pobavilo. Tak já jenom, je to teda cena pro distributora, ale já musím poděkovat hrozně všem těm, kteří na tom filmu pracovali a díky kterým ten film vypadá tak, jak vypadá, takže celému štábu, všem hercům moc děkuju, všem našim partnerům, partnerkám taky samozřejmě, protože to s náma vydrželi a že nám věřili, že nezmrzneme a děkuju všem divákům, že na to vůbec přišli, děkuju moc. Tak to je režisér snímku. Já jenom děkuju České televizi a Magdě Sedlákový, která sem nedošla. A tohle je náš Pavel. Poděkovat Vojtovi Kotkovi a Jirkovi Mádlovi, který sem nepřišli, ale sedí tady někde tady. A chtěl bych poděkovat paní doktorce Peškové a Falconu za to, že se o ten film tak zasadili. Děkuji. Gratulujeme! Bylo to hezké předání. Ahoj! S Pavlem Melounkem slavíme spolu svátek. Je to v červnu. Třetí kategorie je tu s náma a s ní nejlepší herecký výkon, nejlepší ženský herecký výkon, ovšem ve vedlejší roli. Podívejme se na to. Prosím projekci. Na nejlepší ženský herecký výkon ve vedlejší roli byly nominovány Klára Melíšková za stvárnění Zdeny ve filmu Mistři. To by se stejská po mámě, viď? No, tak to už stačí, ne?
Katarína Talbachová za postavu Julie v dramatu Král zlodějů. A Ingrid Tymková za roli Hany v Horem pádem. Ukaž kapsy. No dovolte, proč bych... No jen se nedělej, já ukaž kapsy. Ukaž kapsy! Mami, neblbni! Když to nebylo, tak snad může ukázat kapsy, ne? No prosím, taková šarvátka. Je taková šarvátka i tady někde? Cenu přijde předat a vyhlásit vítěze této kategorie. Kdo? Dáša Bláhová. Dobrý večer, Dášo. Nemáte náhodou narozeniny? Mám, děkuju. To jsem se trefil. A včera jsme slavili s Rogerem. Hi, Roger. Hi, Roger. Hi. Slavili jste narozeniny. And Christina was wonderful. We had a wonderful time, didn't we? Absolutely true. Sorry, Christina, you were a good sport. Thank you. Oh, great. Takže všechno nejlepší. Dášek k narozeninám. Můžu? Ano, jenom jsem si všiml, že vy jste taky hrála v Kalamitě a to už je mi nějaký divný. Jestli tady budou všichni chodit z Kalamity, tak co tady bude? Přečtěte naši vítěze. Nějaká kalamitka neškodí. Tak, Českého lva za nejlepší vedlejší ženský herecký výkon získává Klára Melíšková. Klára. Klára je vítěz této kategorie. Klára sláva. Dobrý večer. Já mám v křeči obličej, já si musím chvíli takhle držet. Já strašně moc děkuju. My nejsme v křeči, ne? Ale já jsem v křeči. Já když to takhle řeknu, ono mě to za chvíli přejde. Takže já strašně moc děkuju, pro mě je to neuvěřitelná situace. Pozor, vzadu, tady. Co? To podržím. To je neuvěřitelná situace, ano. Děkuju. Tak pro mě je to neuvěřitelná situace, že dostávám Trošku cenu... tam cuká. Martine, neskákej mi do... Dobře. Je to pro mě neuvěřitelná situace. To je neuvěřitelné, cuká tam. Cuká tam stále. Je to pro mě neuvěřitelné. Nebudu rušit. Je to pro mě Nebudu. Martine, já bych ráda poděkovala. Děkuju. Není záš! Klára Melíšková! Děkuju všem, kteří spolupracovali na Mistrech. Byla to krásná práce, mějte se všichni Ale to krásně. víme všichni! Kláro! Děkuju, Dáše! Nejlepší zvuk. Je další kategorie. Co jiného? Zvuk, zvuk, zvuk. To, že mě slyšíte. Ha! Je zvuk. Snad jsem to nepřehnal. Nejsem až příliš polopatický. Takže. Já prosím projekci. V kategorii nejlepší zvuk jsou nominováni tito mistři zvuku. Michal Holubec za ozvučení snímku Horem pádem. Jiří Melcher za zvuk k filmu Mistři. A Zdeněk Taubler za drama Král zlodějů.
Slyšeli jsme to! Úžasné zvuky, přátelé. A někdo zase přijde, to už tak chodí. A kdo? Malíček, balíček, nebo kdo? Je to velký malý Petr Čtvrtníček. A tady jsem. Tak dobrý večer, kolegu už jste si prohlédli, tak teď je řada na mě. Stihli jsme to všichni. Je to dobré. Já moc děkuju za tu příležitost předat Českého lva za zvuk, protože zvuk je můj velký kamarád a filmový zvuk je kolikrát to jediné, co z toho filmu zbyde, když se člověk otočí na druhý bok. Proto vzdávám zvukařům hold a jsem tady opravdu moc rád. Je to tak, je to opravdu tak. Stává se z kina občas doma někdy i rozhlas. A já to nebudu protahovat. Ne, to mě taky napadlo. Takže Českého lva za nejlepší zvuk. Tak zvukaři ještě počkají, ale já teď vyhlásím Českého lva za nejhorší zvuk. Získává kolega Martin Zbrožek. A teď už prosím pana Zdeňka Taublera za film Král zlodějů. Zdeněk Taubler! Tady je důkaz. Je to tam! Já gratuluju. Je váš? Zdeňku. Děkuju. Dobrý večer. Já bych chtěl poděkovat panu režisérovi, své rodině a akademikům. Děkuju. Máte pravdu, krásný zvuk. Gratulujeme, děkuji Petrovi Čtvrtníčkovi. Pátá. A kdo pak po mně pátrá? Malý žetík. Pátá kategorie, přátelé. Nejlepší výtvarný odpočin? Nikdo si nechce odpočinout. Jsme ready, jsme ve střehu. Wow! Nejlepší výtvarný počin. Prosím. V kategorii nejlepší výtvarný počin jsou nominováni Milan Víček a Katarína Běliková za práci na snímku Horem pádem. Posadíme se? To bych ráda. Já mám nohy jako konve. Jan Němec, Jiří Maxa, Jiří Milfajt a Michal Vlček za film Krajina mého srdce. A Milan Popelka za snímek Vaterland Lovecký deník. A kdo jiný by mohl přijít než dvě? Ale kdo? Teď vám řeknu jména. Jo, kdo to je? Kdo? Kde holky? Kde dívky? Martina nás trochu napíná. Lucka a Bára. Lucka Vondráčková a Bára Sajdlová. No. Málem se vás udeřil, že jo? Já vás zdravím. Dobrý večer. To je nádhera. Nádhera, schodili jste prostěradlo, jste takhle pod tím, že jo? Krásný. A na snowboardu, ne! Ne, skutečné. Holky. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, krásné, ještě jednou. Dobrý večer, krásné. Zeptám se vás, proč ten snowboard tu nemáte? Ne, to není ta otázka. Zeptám se vás. Já o vás vím, že hrajete roli Morgany v muzikálu.
Zajímavá role. Magie. A ta otázka? Ano, to je pravda. Tak zní otázka. Co vám to říká? Co to s vámi dělá? Jak se s tím smiřujete? Neplete se vám to do života? Ta magie, ta magičnost té postavy. Cože? Jo. Nepřišly gumičky. A to mi říkáte teď, když jsem nechala udělat nálev? Ano, to jsem si právě myslel. Bravo, úžasné. Krásné, já jsem se chtěl zeptat Báry, protože vím, že taky uvažovala o baletu. Nechceš si to ještě rozmyslet, Báro? No. Herectví nebo balet? Pořád o tom uvažuju, protože jsem se díky baletu naučila strašně moc důležitých věcí, třeba jelení skoky. Jelení skoky? No, jelení skoky a ty jsou občas dost potřeba, protože těmi jeleními skoky prchám před tak úžasnými muži, jako jste třeba vy. Promiňte, tu odpověď jsem si napsal já. Děkuju, Báro. Tak uděláme jelení skok, jumpnem. A přečtem si to. Českého lva za nejlepší... Rozumím. Držím tady už Dívky cokoliv. nás napínají. Za nejlepší výtvarný počin získává Milan Popelka za film Vaterland Lovecký deník. No to je ale počin. Přichází pan Popelka, který si na svou loveckou pažbu může dát i další zářez. Tentokrát skolil českého lva. Já gratuluji, dobrý večer, gratuluji. Mikrofon je váš. Já bych chtěl poděkovat samozřejmě režiséru Davidu Jařabovi a kameramanu Marku Jíchovi, ale hlavně Silvě Zimule Hanákové, která dělala krásný kostýmy k tomuto filmu. Bravo, gratulujeme. Blahopřejeme. Já děkuji holkám. A já bych chtěl ze svého místa v komentátorské kabině poděkovat svému kolegovi, panu doktoru Kokutuladze, který pro mě zase sbírá informace v zákulisí. Nejlepší výkon? Ano. Jsme u 6. kategorie totiž. Co ve vás vzbuzuje 6? Jaké pocity, jaké emoce? Ve mně vzbuzuje nejlepší výkon, mužský, herecký, ovšem ve vedlejší roli. Podívejme se na to, kdo. Na nejlepší mužský herecký výkon ve vedlejší roli jsou nominováni Jan Budař za roli Bohouše ve filmu Mistři. Nazdar. Nazdar. Jsem se tak najednou zdechnul. Jsem šel domů. Petr Forman za úlohu Martina v Horem pádem. Já vím, že máš pravdu. Tak jo. On mě už nedojme. Ale právě proto, že jí máš, tak se tam teď se mnou vrať. Přistup na ten rozvod, mami. Trošku nad věcí. Já tě o to prosím. A Jan Tříska rovněž za výkon ve filmu Horem pádem. Víte, koho jsem tehdy vyučoval občanskou nauku? Lenina. Koho? No vážně. Já, vyhozen z politických důvodů z fakulty, jsem vyučoval občanskou nauku, což je paradox první a paradox druhý samotného Lenina. Bravo. Hodili jsme kostky a já uvítám tentokrát 2. Byly to 2. Teď přijdou 2. Proč ne? Když byly 2, proč by nemohli přijít 2? To se rýmuje. Nerýmuje, ale možná, že jo. To ještě nevíme. To, co se rýmuje a nerýmuje, to nám řekne čas. Co my teď víme, co se rýmuje? No já teď vím, že Krištof a Matěj, že ty se rýmujou. Bude hádka!
jsou bratři Hádkové. Tady jsou! Nemohl se vás najít. Nejsou hezcí. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Moje otázka na tělo, kerej je kerej? Já jsem Matěj. Jo. Co kecáš? No teď, co mám říct? Já taky právě. To bylo... No, vidíte to. Tak já jsem Krištof. Přátelé. Tak dost. Kdo je kdo? Jsou to vynikající bratři. Já jsem Krištof. Mezi náma. Kdo je kdo? Ty jsi Krištof a já jsem Matěj. A ty jsi Martin. Ne! Já jsem Matěj, ty jsi Matěj, on je Krištof, ty jsi Matěj. To je naše hádka. Připravený. Kluci, přečtěte to. Tak já to přečtu. A ty to předáš. Já to předám. Rozdělíme si to. Tak jo. Tak říkej, tak začni. Za vedlejší mužský herecký výkon získává Českého lva Jan Budař. A Honzo, pojď. Jan Budař! Jan Budař si jde už pro svoji druhou sošku. Či spíše běží, Honzo, ale on ti to nikdo nevezme. Honzo má radost. Je to vynikající herec. Ve vedlejší roli. Dobrý večer. Děkuji vám velmi. Mám trošku v křeči obličej. Chtěl jsem poděkovat všem těm lidem šikovným, kteří vytvořili ten film Mistři, a Jiřímu Ornestovi za skvělou domácí přípravu a výbornou práci s ním, a vůbec děkuji velmi, opravdu děkuji. Gratulujeme. Pro zajímavost kolega Ornest Pánové, sedí ve čtvrté řadě, doufám, že nám ho režie v průběhu večera ještě nabídne. Víte, proč mi takhle padají ruce? Jen tak mezi náma, řeknu to tak potichu. Doufám, že mě nebude dozadu slyšet. Má přijít Hlaváček. Případně si nyní stižte své televizory. Hlaváček, nevím, jestli ho znáte. Inženýr Miloš Hlaváček je absolutní blb. A už můžete zesílit. Jo. Já jsem byl proti tomu. Já to nechtěl. Ale já tu nejsem úplně ten nahoře. A inženýr Hlaváček, ten má lepáky. No, nicméně. Jak se říká, dámy prominou, on tam mohl zůstat. Víme kde. Víme kde. To je trošičku místopisná hádanka pro naše diváky. On teď přijde. My víme, že tohle je přímý přenos. A my potřebujeme každou vteřinu. Takhle a takhle a takhle. Prostě vteřiny musí letět. Kde se narodil další host? Bude to tleskat. Musíte mu tleskat, prosím. On to má rád. On to po vás bude chtít, bude zdržovat. Tleskejte. Je to vůl, prosím. Prosím, inženýr Miloš Hlaváček! Já bych chtěl ještě pro diváky, kteří přišli až teď k televizním obrazovkám, připomenout, že právě přichází inženýr Miloš Hlaváček. Osobně. Hej, slyšíme se. Dobrý večer. Takže dobrý večer, kdo tu brečel? Dámy a pánové, všechny vás srdečně zdraví inženýr Miloševič Hlaváček. Ta. Ne, samozřejmě Miloš. Dámy a pánové, já jsem v úterý 1.3.2005 seděl v Drásově ve svém skromném příbytku a přemýšlel jsem, co budu dělat o vejku, o víkendu. A najednou mi zazvoní mobil a na druhé straně Váčkové, tedy VAC, produkce, a Miloši, přijeď, bla, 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 udělej srandu, bude legrace. Přemlouvali, něco zkrátka udělej. Já vám musím říct, já tyhle revujíčka moc neprožívám. Ale na druhou stranu Český lev,
je velmi příjemná záležitost, protože zde se Miloš je vynikající prezentuje skromný kabaretiér. příjemnej, milej, od srdíčka teplej artikl, který nás potom člověk. reprezentíruje na různých zahraničních akcičkách a dává naší republice punc, který si snad zaslouží. A já jsem přemýšlel, dokonce jsem rozjel webovou internetovou debatu, co zde vám předat. Nakonec zvítězil nápad jednoho diváka. Miloši, nechoď tam, protože ty by si z toho lva měl odníst. No já jsem o tom tak nějak přemýšlel, samozřejmě je to blbost, já jsem pojišťovák, ale za to se lvy nedávají. Ale říkal jsem si, protože když se na ty lvy dívám a teď dívám to byl se, takový drobný žert, protože pan Hlaváček studoval Vysokou školu civilní obrany. Nevědí, co říct. V Ostravě. Tak jsem si řekl, že bych tady mohl demonstrovat, jak přebrat českého lva. A neříkejte mi, lvíčata, že jste si nějakou tu říčku slavnostní v té koupilajdě nepřipravili. Takže já se teď tady společně s váma, jste lidé muzičtí, takže zkusme trochu fantazie. Představme si, že Miloš Hlaváček je kostýmér a jde si sednout mezi vás a začneme od podlahy, protože po ní musíme přijít. Dobrý večer. Pan Hlaváček si sedá vedle Rogera Moora. Tak. A čekáme na vyhlášení českého. Opravdu to není připravené. Českého lva za nejlepší kostýmy k filmu Bledě modré něhy získává inženýr Miloš Hlaváček. A to je velké překvapení. Miloš si myslel, že bude jenom povídat, dělat dobrou zábavu a nakonec přebírá lva sám. Děkuju vám, to jsem opravdu nečekal a já bych na tomhle místě chtěl poděkovat především Bohu v rohu. Ne, protože Bůh je všude. Dále bych chtěl poděkovat své první ženě Irče, která už bohužel není mezi námi, i své druhé ženě Jindře, která ještě drží. Ne, ona je bezvadná. A pak bych chtěl poděkovat bráchovi Dušanovi, tetě Liběně. Pak bych rád poděkoval panu učiteli Hrušovi, který si ve výtvarné výchově všiml, že čmárám líp než ostatní a podporoval mě v tom a to vlastně vzbudilo můj zájem o výtvarnu. Dále bych rád poděkoval trošku sám sobě, protože jsem neustoupil v různici, chcete-li v půdce, s režisérem Bledě modrých něh, kterému taky děkuji. A trval jsem na tom, že všechny kostýmy budou variace bledě modré, pouze že Agátka bude mít žlutý pásek a červenou stuhu ve vlasech a že tato prvoplánovost se stane základní hloubkou filmu. Dále bych rád poděkoval sameťárně, jak já říkám, naší revoluci. A jako zarytý ODSák bych chtěl poděkovat ODSce a vůbec všem stranám, kromě Komančů, teď nemluvím o Indiánech, kteří to s námi myslejí dobře. Miloš Hlaváček mi teď připomněl jedno staré přísloví, Dámy a pánové, já vám všem moc že v moudrosti je pozorování života a ne smrti. To řekl kdysi Spinoza. Tohle to byl ten modílek a já, jakožto Miloš, ne kostýmér, vám přeji, aby mezi váma byl mír. Protože když bude mezi váma, vyjdete ven, bude i na ulici, bude ve městech, bude mezi státy, mezi planetami. Dámy a pánové, co zbývá dodat? Snad jen... Dámy, pánové, pěkný večer! Tak to byl hezký zážitek.
Děkujeme režii, že nám nabídla. Inženýr Hlaváček! Inženýra Hlaváčka. Bravo, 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 bravo! No, co je? Úžasný Hlaváček. Co nás čeká? Kamera. Nejlepší kamera, přátelé. Která to bude? Tato? Támhle ty dvě? Ty, co jsou nejblíž? Ne, to bude tamta. Ta tam teď není, ta tam byla před chvílí. Poletuje všude. Ne, přátelé, nejde o kameru, jde o toho chlapa. Za ní. Takže nejlepší kamera. Jestli je žlutá nebo červená, na tom nezáleží. Nám záleží na tom oku. Čí oko je nejlepší? Pro zajímavost. 2003. Čí? Dnešní večer. Nejlepší kamera, já prosím, projekci. 27 Za kamer. nejlepší kameru jsou na Českého lva nominováni F.A. Brabec za nasnímání kriminálního snímku Bolero. Kameraman Jan Malíř za práci na snímku Horem pádem. A Vladimír Smutný za obrazové stvárnění Krále zlodějů. Pane, jo, to byly ukázky. Přátelé, chci uvést nového hosta, dalšího. A k tomu vám musím říct jenom tu věc. Možná, že neumíme dělat filmy. Co to říkám? Proč se neurazíte? Proč nevstanete? Ale umíme dělat teleskopické kamerové jeřáby. Takže nechme všeho a pojďme dělat jeřáby. A za ty jsme letos dostali Oscary. Přichází vynálezce téhle specialitky a majitel české firmy Technocrane, pan Horst Burbula! Pana Horsta Burbulu znám ještě z doby, kdy jsem byl Detlef ve vysílání. Detlef je německý elef. Je to vynikající chlapík. Profesionál v každém coule. A držitel Oscara. Vy byste mi to takhle nechal. Jak to? Jak to bylo? Jaké to bylo? Nádherný pocit na ten červený koberec. Se všechny nejlepší herci. To bylo lepší než sex. Lepší než sex? Ano, přátelé, někdo je na ženský, na chlapy. Tak to je Horstův pověstný německý humor. Zajímavé, interesantní. Taky. Nedovedu si představit, promiňte, že mi to tak zaskočilo. Ale pojďme, já mám takovou chuť, když to tak držím v ruce. Neskusíme si to, jak to vlastně bylo? Samozřejmě. Prosím? Stop. Ten... Českého vla na nejlepší kameru zůstává Vladimír Smutný na film Karlovy Julie. Blahopřejeme Vladimíru Smutnému. Sleduje ho jeho 25 televizních kolegů za 25 televizními kamerami. Děkuji Akademii, že se práce na tom filmu líbila, kameramanská práce. A ten film byl trošku složitější v realizaci, ale mohl bych teda tentokrát poděkovat lidem, kteří jsou okolo mě, okolo kamery, protože já to nedělám teda sám. A chtěl bych poděkovat asistentovi, panu Václavu Zajíčkovi, který se mnou dělá už dlouhou dobu a nejenom dělá to, že ten film je ostrý, ale snímá ze mě i technické starosti. A pak vrchnímu osvětlovači, s kterým jsem natočil 20 filmů asi, a to je Jaroslav Betka. Tak těmto lidem bych rád poděkoval. Jinak tento film, hezké herecké výkony a svítil jsem do očí, protože bylo proč? Protože hráli krásně. Děkuju. Děkujeme, gratulujeme. Gratulujeme ještě jednou. Vladimír Smutný potvrzuje slova
Pana Holana, který tvrdil, jak lžíc jíš, tolik nabereš. A oni si s Ivanem Fílou nabrali opravdu velkou porci. Obrovskou. Tady jsem. Jsem chvíli nahoře. Čeká nás totiž 8. kategorie. 8. kategorie. Nejlepší střih. Střihneme to rovnou. Pojďme k věci. Prosím. V kategorii nejlepší střih jsou nominováni Ivana Davidová za střih filmu Král zlodějů, Adam Dvořák za práci na snímku Snowboardáci, Pavel Hrdlička za střih snímku Mistři, To je prošlej, vole. a vzpomínka na rok 1975 a vítězný střih. Móda sa robí, pravda, že aj pre mužov. V Amsterdame sa o to na veľkej súťaži staralo 33 pánskych kaderníkov. Strihali, česali, tupírovali, farbili, kaderili a lakovali. Jedným slovom tvorili nové pánske módne účesy. Zvíťazil kadernícky majster z mesta Alkmáru s modelom, ktorý nazval Leo Saonov. Hezký. Jedu tam odtaď. A cenu nám přijde předat a vyhlásit vítěze. No? Kdo? Kdo? Kdo to bude? Jeď, jeď, jeď. Věra? Věra? Přesadlová? Tak to je filmový orchestr Varhana Orchestroviče Bauera. Formanová! Věra Přesadlová! To je vynikající kakofonie. Formanová! Úžasný, jste tady. A Věra Křesadlová rozsvítila dnešní večer. Krásná Věra Křesadlová Formanová. Myslíte, že něco takového v Holandsku inspirovalo Miloše Formana? V Holandsku myslíte? K natočení filmu? Proč v Holandsku zrovna? To bylo v Holandsku. Jo, to bylo v Holandsku, to jsem si nevšimla. Já myslím, že ho inspirovala hlavně, když viděl poprvé muzikál v Londýně se mnou. Ještě teda. A nějak myslím, že na to nemohl zapomenout, takže pak to natočil ten film Hair. A váš nejoblíbenější střih? Tak já mám nejradši moje střihy na moje Tiffany lampy. Vaše lampy? Ano, Tiffany lampy. Odtud přichází intimní osvětlení? No to ne, no vlastně taky oni se hodí tak dobře, jako aby udělali takovou pěknou atmosféru. Takže intimní osvětlení. A do této krásné atmosféry intimního osvětlení, prosím vás, osvětle to intimně. Osvětlete to. Přečtěte to, ano, prosím. Přečtu. Ne, teď už je tma, není na to vidět. Já to vidím dobře. Českého lva za nejlepší střih získává za film Mistři Pavel Hrdlička. Pavel Hrdlička, gratulujeme. Pavel Hrdlička si jde pro Českého lva. Pavel je asi 179 cm vysoký, střední postavy. Stejně jako Pavel Melounek se mnou slaví svátek. Gratuluju taky. Je to v červnu. Prosím, Jsem k mikrofonu. celý v křeči. Všichni. My taky. Mistři. Ano, jsme majstry. Děkuju, Věro, děkuju. Druhá soška pre film Majstry. Orchestr. Ještě jsem neřekl, kdo to je. Je to okamžitý filmový orchestr. A dirigent Varhan Orchestrovič Bauer. Prosím, přivítejme ho.
Okamžitě reagující, film, nefilm, střih, nestřih, reaguju, podívejte se. Teď! Zareagovali. Proč to říkám? Proč? Neříkám to jen tak, že bych si tady něco chtěl povídat. Protože jsme u další kategorie. A to? U nejlepší hudby. Nejlepší hudba, prosím, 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 pusťte to. Na nejlepší hudbu jsou za loňský rok nominováni Aleš Březina za hudbu k filmu Horem pádem. Miroslav Chyška za komedii Snowboardáci. A Michael Kocáb za zkomponování hudby ke Králi zlodějů. Potlesk pro paní Evu, samozřejmě Pilarovou. Děkuju, děkuju. Dobrý večer. Dobrý večer, mám to říct, já to řeknu. Evička Pilarová! Pravda se ukázala, Martin potvrzuje má slova. Zaspívali jsme si, řekli jsme si to, přečtěte nám to. Dámy a pánové, Českého lva za nejlepší hudbu získává Michael Kocáb za Král zlodějů. Blahopřejeme panu Kocábovi, který si jde pro Českého lva. Mezi námi pro mě je nejlepší hudbou hudba orchestru Jamesa Lasta. Ale Michalova hudba je stejně vynikající. Tak. Já bych něco, já přísahám, že jsem s tím nepočítal. Vidíte, že jsem se ani neoblík. Já jsem tak podobně, já jsem s tím taky nepočítal. No a ani jsem si nepřipravil řeč, to už taky z určitý pověrčivosti, abych to nezakřik a řekl jsem si, že řeknu něco, kdyby náhodou tedy, co osud přinese. A teď jsem tady tak stál, říkal jsem si pro Boha živýho, komu budu děkovat. Ale ten osud to přinesl. Jednak tedy děkuji porotě, protože tam mi tu cenu dala. Je to porota, říkám to dobře? Jo, porotili to. Je to krásná cena. A ten osud, to byla tahle nádherná písnička Evy Pilarový. Takže ty děkuji. To jsem zpíval já, taky. No ne, pozor. A vám taky, vy jste nádherně sekundoval. Nejste vy muzikant náhodou? Ne? Taky jsem mu řekl, ať to řekne. No. Děkuju. Děkuju, gratuluju, děkuju, krásně. Děkujeme Evě Pilarové. Děkuji za televizní diváky. Je to skutečně vynikající večer. Nádhera. 2 jedničky. 1 a 1. Jasně, nejsme ve škole, to víme, kolik je. A nebo to znamená co? 11. No to je 11. kategorie. Ne, není 10. Ano. 1 a 1 bez 1. Je 10. Takhle jsem to myslel. Aniž jsem to věděl. Můj kolega pan doktor Kokutuladze podívejme se na ně. Se právě vrátil. Na nejlepší scénář jsou nominováni ale o tom až později. Ivan Píla za scénář k filmu Král zlodějů, trojice Robert Geisler, Benjamin Tuček a Marek Najbrt, autoři scénáře k Mistrům, a Petr Jarchovský, scénárista Horem pádem. Já pozvu na jeviště dalšího hosta, který nám vyhlásí vítěze a předá cenu. A to už poznáme, že to je spisovatel. Tak tomuhle bych řekl až zakázané uvolňování. Michal Ivek! Martina. Dobrý večer.
Dobrý večer. Ahoj, Michale. Jedeš ze Sázavy? Z Nuslí. Výborně. Je zamrzlá? Je. Výborně. Bruslil jsi už letos na Sázavě v Nuslích? Ano? To mě překvapilo. Protože já, možná, že jsem to neměl nechávat tady na ten moment, ale chtěl jsem si od tebe půjčit brusle, až tam budeš. Protože moje jsou už mi malý. Promiňte. Moje brusle jsou tvoje. Výborně, to jsem rád. Ovšem, tvoje role nebyla moje role, protože já jsem dělal konkurs na roli do filmu Román pro ženy, asi tak před 2 rokama, a vy to teď točíte a já ten film netočím. Co? Tak to jsou velké rozpaky. Co mi k tomu řekneš? Půjčíš mi ty brusle? Já taky nemám rád ty castingy, dokonce ani jako přihlížející to nemám rád a soucítím s těma hercema, co tam musí být. Já castingy zbožňuji a nikam jinam nechodí. Jak vysvětlit Martinovi, že svou roli už dávno odehrál tak a žádnou jinou Tak jsme se domluvili a já bych to přečet. Jo, přečtěme to, třeba tam budu. Českého lva za nejlepší scénář získává, to jsem si připravil doma, jo, Herman Mayer české scénaristiky, Petr Jarchovský za film Horem pádem. A kolega Kokutulace už spočítal, kolik musel Petr Jarchovský popsat v papíru, aby vznikl tenhle scénář. Své honoráře Petr posílá státnímu podniku České lesy, aby tak splatil svůj dluh za stromy, které padly na jeho scénáře. Je to vynikající scénář. Já chci poděkovat všem, kteří se podíleli na mých filmech a na Horem pádem zejména. A my, kdo děláme filmy, víme, že film se píše načisto a ve střižně. A já bych chtěl odtud poděkovat Láďovi Barákovi, střihačovi našich filmů. Díky němu jsou ty filmy takový, jaký jsou. Díky, Láďo. Vladimír Barák je vynikající střihač. Gratuluju Petrovi. Ještě jednou blahopřejeme. A Petr si sedá se svojí soškou. Kat, střih. Skončila hudba a já mluvím a říkám, že teď přijde kategorie 1, 1, 1, 1, už nebude nikdo odečítat. Je to 11. kategorie. A s ní, na ní je přilepený nejlepší mužský herecký výkon v hlavní roli. Prosím, projekci. Za nejlepší mužský herecký výkon v hlavní roli jsou nominováni Jaša Kulťasov za postavu chlapce Barbu ve filmu Král zlodějů. Nix Hause. Mima Kardinal. Hab davon nichts gewusst, verstehst du? Keine Ahnung gehabt. Du, Mima frei. Mima frei. Ist nicht so einfach, Beazo. Das ist ein Geschäft. Was? Geschäft? Jiří Macháček za roli Franty v Horem pádem. Já bych mohl fandit, ale já ani fandit nemůžu. Mám zakázaný Německo, mám zakázanou Itálii a víš proč? Kvůli plukovníkovi. Mě vždycky naveze do nějakého průseru, vždycky mě ožere a zavelí jdem, rubem. No tak já jdu rubu, protože mám rudo před očima. Co jsem to zahovado blbý? A Lazar Ristovsky za stvárnění Karúza v Králi zlodějů. Hokus pokus. Uch ty. A wie alt bist du? Сколько? 10. 10. A cenu přijde předat pan Jiří Bartoška. Kdo přijde předat cenu? Herec hlavních rolí. Televizní diváci to věděli dříve, než diváci tady v sále. Prostě a tak je to správné. A nejen můj! Jiří Bartoška! Sám Jiří Bartoška.
On здесь, здравствуй, здравствуй. Здравствуй. Я думаю, что ты уже не знаешь по-чешски. Но я забыл родный язык. Почему? Что тебе надо? Потому что ты очень часто очень часто в Карловых Варах. Я думаю, что ты уже. Потому já bych chtěl jenom říct, že jsem s tím nepočítal, že tady budu, takže jsem si žádnou řeč nepřipravil. Mluví! Pojďme k věci. Jiří Bartoška mi o svém účinkování tady připomněl jedno francouzské přísloví, které říká: sundejte darebáka ze šibenice a on vás tam pověsí. Před kobylkou za kobylkou, rozhodně to nebyl výkon houslisty, ale Martin mě na ty housle učil a proto to vzpomněl. Děkuju, Martin. Takže nebudeme zdržovat, ale my si zopakujeme ty základní rysy. Levánka? Ano. A právačka. Než se k tomu dostaneme, já vím, přečíst to umíme, to ano, ale tohle to ne, že ne? Cvičit na housle to ne. Tak to přečtěte. No dobře, no. Nebudem cvičit chvíli na ty. Ne, mně se kdysi stalo, když jsem měl přečíst jméno Sagvana Tofiho, řekl jsem Sagvan Togi. Takže byl bych strašně nerad, aby se to znova opakovalo. Takže Českého holva za hlavní mužský herecký výkon získává Jaša Kultyasov za film Král zlodějů. A prosím režiséra Ivana Fílu o převzetí ceny. Režisér snímku osobně. Já samozřejmě Jáša Kultyasov nejsem. Jáša leží v Petrohradu se 40, ale sleduje nás z postele přes internet. On je nejen králem zlodějů, ale králem internetu. A přeje si, a já s ním, poděkovat Mikolovi Hejkovi, který ho v Petrohradě našel a který mě ho vychoval a připravil na tuhle roli a moc mě s ním pomáhal. A oba dva přejeme nebo děkujeme Lazarovi Ristovskému, který tento výkon umožnil. Děkuju. Gratulujeme. Já děkuju. Nositel Českého lva Jaša leží tedy jako Lazar v Petrohradské nemocnici. Tak mu přejme hodně zdraví. Vždycky stopne orchestra, vy přestanete. Ne, to oni stopnou, vy nepřestávejte, my nemáme dirigenta. Bravo, gratulujeme. Kolega Kokutulace. Jsme u další kategorie. 1 a 2. 12. Cena Sasky pro nejlepší dosud nezrealizovaný scénář. Je tady scenaristická soutěž, přátelé. Cena Sasky. Tak se podívejme na první 5 nerealizované formace. V ceně Sasky za nejlepší nerealizovaný scénář roku 2004 bylo odbornou porotou nejvýše hodnoceno těchto 5 scénářů. Amen Sam, scénáristy Marka Epsteina. Anglická rapsodie scénáristy Jiřího Houbače, která obsadila 3. místo. Herci, scénáristy Václava Holance, jež skončili druzí. Nesmrtelný scénáristy Ivana Fíly. A Probuzená, scénáristy Daniela Pastyrčáka. A ještě... Děkujeme. A ještě než pozvu hosty na pódium, pustíme si malou ukázku. Prosím. Nick Powell je místopředsedou Evropské filmové akademie. Kromě své pedagogické činnosti na Národní filmové a televizní škole v Londýně stál i u zrodu hudebního vydavatelství Virgin Records a úspěšných britských filmů. Za všechny jmenujme například Hru na pláč, Backbeat nebo Tichý hlas. Ano, a já teďkon pozvu pana inženýra Josefa Prouzu za společnost Saska a Nick Paula, místopředsedu Evropské filmové akademie. Nick Paul! Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. Já mám nejdříve pro vás, než se pustíme do těch hvězdiček,
Já mám pro vás. Dobrý večer i odsud z komentátorského stanoviště. Takovou sázku do loterie. My víme o vás, že jste učil spoustu herců v mnoha filmech tancovat. Je to pravda. Tak jak to vlastně, jak jste to skloubil, jak k tomu došlo? Tancujete v sázkový mezi papírkama, nebo nechci říct mezi papírkama peněz? Přes den tancujeme tak, jak náš generální ředitel píská, a po večerech už můžeme improvizovat. Mohl byste mi dát tady trošku takový, zase, je tady spoustu času teďkon, jo? Jestli byste mi nemohl dát takový školení, malý školení v pohybu. V pohybu, a co by to mělo být? Školení v pohybu. Já tak to bude asi všechno, takže ono se dá těžko něco pomoct, tady ale... a teď? Prosím, teď? Co takový Charleston? Charleston? No, víte, my jsme za minulý rok jenom vyplatili asi 3,5 miliardy na výhrách. Postavili jsme vám dneska arénu za 8,5 miliardy. A vy tady chcete ještě učit tančit. No, to je pravda. Tak si zatančíme v té aréně, ano, ano. Dobře. Dobře. Přijdu za vámi. Nechcete mi dávat lekci. Dobře, rozumím. Ale přece jenom. Dobře, tak základní krok Charlestonu ovládáte? No jistě, jistě, samozřejmě. Tak zkusíme to? Ano, ano, ano. Tak prosím. To je takhle, ne? Ano, takhle. Aha. A všichni, prosím, na špičky, paty. Jestli se někdo chce připojit, prosím. Prosím. Teď třeba levou nohu zkusit nadzvednout. To je pravá. A druhou? Jo, to nevychází. Schrnuje se nám koberec. A náročnější figura, třeba klika? Ne, opravdu. Chybějí nám ty peníze pod nohama, nejde to. Je pravda. Děkuju. Nádhera. Já bych chtěl, než přečteme, ještě se tady zeptat pana Paula, který jsem přišel z hvězdného nebe. Ano. Já bych se chtěl zeptat, jestli byste mohl říct panu Prouzovi, jakou aktivitu jste vyvinul vy ve spojení loterie a filmu. It is really important that governments and where there are lotteries, national governments throughout Europe Pan Paul hovoří o tom, že je Praha opravdu velice krásná. Jsou zde hezká děvčata. Aby vlády jednotlivých zemí podporovaly filmové průmysly. A aby vlády podporovaly filmové průmysly. Those national film industries cannot exist. A na dobré pivo nesmím zapomenout říká. It is like the man I saw in the park today. Dneska jsem v parku viděl jednoho člověka, He was cold, který pil přímo z láhve. byla mu zima a měl hlad. He might have been a filmmaker. Možná to byl filmař. Ano, byl to bezesporu vynikající filmař. And he took out his knife. Vyndal svůj nůž. At a passerby. Vytáhnul ho na kolem jdoucího. And he said, "Give me your money." A řekl, dejte mi peníze. The passerby said, "I am a poor prime minister. I have no money." A ten kolem jdoucí řekl, já jsem ministerský předseda, bohužel žádný peníze nemám. In this case, he said, "Give me my money." V tom případě řekl, dej mi moje peníze. A jaký je váš názor na současnou situaci v evropském filmu? The situation with the European film is much better than the situation with the European citizens' sense of dress. No, stav evropského filmu je mnohem lepší než současný stav vkusu Evropanů, co se týká oblékání. We make many of the best films in the world. Natáčíme některé z nejlepších filmů na světě. Every year. Každý rok. And they are certainly better than my suit. A jsou určitě lepší než můj oblek. Děkuju. Skočme do toho. Přečtěme, co v deskách je psáno.
Takže první místo v ceně Sasky získává scénář Amen Sam autora Marka Epsteina. A Marek Epstein jde pro cenu. Je to vynikající zážitek. Dívat se, jak přichází na pódium. Pódium je z latinského slova podium. V tichu předávání cen. Nikdo ani nedutá. Takže pan Epstein získává sošku Zlatého Orfea, šperk od Stefana Milkova obojí a šek na 400 000 korun a diplom v dubovém rámu. Pane jo. 3 položky celkem získává Marek Epstein. Já děkuju porotě a všem, kterým to stálo za to číst, nebo možná bude stát za to si to přečíst. Děkuju. Gratulujeme. Díky. Blahopřejeme, byla to vynikající práce na scénáři, za kterou obdržel Marek nejen šek na 400 000 korun, ale i šperk Stefana Milkova. Číslo 13. Krásné číslo. Nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli. Prosím projekci. Za nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli jsou nominovány Zlata Adamovská za stvárnění Zity Gráfové ve filmu Milenci a vrazi. Ale já vím, kde je zatím. Ta holka, co bydlí po Juldovi, co jí náš Raman vyklidil pokoj. Byla tam ještě dřív, než stačil vychladnout. Odcházím. Ne, počkej, prosím tě. Lidi jsou hrozně zlí, ale my je k sobě nesmíme pustit. Prosím tě, Borku, proč nechceš, abych tě zase chovala? Prosím, prosím. Emília Vášáriová za roli Věry v Horem pádem. Hanička. Když táta natáhne bačkory, možná, že u ní budeš mít šanci v druhém podání. Co to říkáš, mami? Jak se to říká u vás? Second service. A Tatiana Vilhelmová za roli Jany ve filmu Duše jako kaviár. Třeba jsem měla vedle tebe spoustu milostných vztahů, ani o tom nevíš? Kecáš. Tebe ani nezajímá, kdo to byl? Kdo to byl? No nevím, protože jich bylo spoustu. Ale jednoho jsem dokonce milovala, to si představ, a opustila jsem ho kvůli tobě. Taková jsem husa, ha? Kdo to byl? Znám ho? No znáš? To je sympaťák, s ním si budete rozumět. Budete spolu vařit, budete mi dělat děti. To bude legrace. Tolik tedy nominace. Já pozvu na jeviště předávající herečku, velkou uměleckou osobnost divadla a filmu Ivu Janžurovou! Dámy a pánové, pro ty, kteří přišli k obrazovkám až teď, jenom připomínám, že přichází paní Eva Janžurová předat cenu za nejlepší ženský herecký výkon. Dobrý večer. Dobrý večer. To je takový náš nacvičený pozdrav. A nebo to bylo, že neslyšíte? Ne, já jsem neslyšela, opravdu. To byla velice silná hudba. Zeptáte se mě na něco? No, tož takhle dát si špenát. Já jsem byla velice dojmutá, jestli vás nevyruším tím, jak jste pomáhal Kláře Melíškové, když měla křeč v tom obličeji, to se mi... Děje se něco podobného? No. Je snad křeč někde jinde? Můj ježďový sval se... Já jsem právě dostal pokyn z režie, že Eva se jmenuje ve skutečnosti Iva a že to byla opravdu jenom shoda jmen. Která to byla ručička? No, nic nebylo. Je to tedy Iva Janžurová. No to napínáme, samozřejmě, proto tady jsme. Se už nemůžou dočkat. Takže podržím hýždový sval a vy to přečtěte. Tak, Českého lva za hlavní ženský herecký výkon získává, jsem si to myslela, to je zvědavý, co jsem si myslela, no.
Emilia Vašáriová. Paní Emilie si jde převzít Českého lva. Ještě 2 schody dělí od pódia. A je to pravda. Je to vynikající ocenění. Nám ho tam krmí v Bratislavě. Celá Lucerna aplauduje pro paní Emilii Vašáriovou. Je to vynikající večer. Dobrý večer, drahí priatelia. Ďakujem vám za tento krásny okamžik v mojom živote. Ďakujem za to šťastie. Ďakujem ti, Iva. Ďakujem. Ja som si vždy myslela, že tú rolu by si mohla hrať aj ty. Takže o to je to pre mňa vzácnejšie. Já myslím, že bych to tak pěkně nedokázala. Ďakujem ti. Tak to by byla velká frajeřina předat lva zpátky. Jo? Vážení, milí akademici. To možná bude ještě hodně zajímavé pro televizního diváka. Vážení, milí akademici, ďakujem vám za vašu dôveru, ďakujem vám za vašu priazeň. A chcem poďakovať predovšetkým celej mojej veľkej filmovej rodine, Pelíškovsko-Horempádovskej, za tú úžasnú príležitosť zahrať si túto rolu, ktorá bola tak báječne napísaná. Ďakujem Honzovi Hřebejkovi, že na mňa nezabudne a že mi túto rolu ponúkol. Ďakujem celej rodine, nielen tí, čo so mnou sedeli pri stole, môjmu synovi Honzovi Třískovým, zlatým dievčatám, ktorí mi pomáhali pri tej veľkej scéne pri stole, ale ďakujem celej rodine, celému štábu, ktorí mi držali palce a boli so mnou trpezliví a pomáhali mi pri zvládnutí tej roli. Ďakujem ešte raz. Gratulujeme. Gratulujeme. Mám pomůžu, jo? Děkuju. Martin je velmi pozorný ve vztahu k ženám, které si odnášejí sošku. Je to vynikající hostitel. To se to krásně vaří, blížíme se ke konci a mně se pletou písmenka. 14. Nejlepší režie. A je tady předposlední kategorie, kde se vyhlašuje ten, kdo umí nejlépe dirigovat štáb, čili nejlepší director. Podívejme se, která trojka je za loňský rok nominovaná. V kategorii nejlepší režie jsou nominováni tito tvůrci. Ivan Fíla za režii autorského filmu Král zlodějů, Jan Hřebejk za režii snímku Horem pádem a Marek Najbrt za režii celovečerního debutu Mistři. Tolik tedy nominace. Jednoho z direktorů, nikoli těch nominovaných, ale partnerských, bych nyní pozval na pódium. Bude to výkonný director, nebo direktor, ale skutečně výkonný. Usměvavý ředitel řízení komunikace ČSOB, pan Milan Tománek. Pan Milan a současně Tománek. jeden momentálně nevýkonný direktor Saša Gideon. Pan Tománek je doktor filozofie. Je to vynikající filozof. Dobrý večer. A vynikající doktor. Dobrý večer. Pardon, dobrý večer. Dobrý večer. Saša Gideon spolu s ním. Určitě neumím Charleston, nespívám Račiana Housla, jsem dávno zapomněl, tak s otázkama moc prosím pomalu. Taky se cítím poloopuštěn. A proč tady není pan Kavánek? No, nás mělo být původně víc a jen prozraďte, proč to není. To je přece všeobecně známo ve štábu.
Pan Wachler omdlel už ve chvíli, když jsem do scénáře nechal napsat všech 6856 men soukromých, firemních, privátních a dalších bankéřů, kteří z ČSOB jsou vám vždycky k dispozici. I vám. Je to pravda, omdlel, je to pravda. No ale řekněte mi, máte vedle sebe tady pana direktora, který už delší dobu je opravdu nevýkonný. A vy jste tady každý rok, opravdu každý rok, nezlobte se, jste tady pořád. Poraďte mu, jak to on má. Saša se usmívá. Já vidím po 4 letech. Martine, já bych toho maskota Českého lva radši nechal vám, to bych byl nerad. A Sašovi bych poradil, aby měl alespoň těch 7000 kolegů jako opěrných bodů, pak to možná půjde. A Saša nemá 7000? Tak to byla velká slova. Říkal, že máš 7000 kolegů. Možná konkurentů. Tolik kolegů opravdu nemám teda. Kolik je tu tak lidí? Asi 1500 typuju. Už jsme to říkali, je tady asi 3,5 tisíce platících diváků. Tak bychom možná přišli na to, kolik mám kolegů, Martine. První, druhý a první jsou Sašovi kolegové. Co jsi dělal těch 5 let? Nebo... Prostě je to složitý. Já jsem pochopil, abych vůbec pochopil, v jakém například žánru ten budoucí film má být, tak musím pochopit, v jakém žánru se odehrává můj život. V jakém žánru, Martine, se odehrává tvůj život třeba? Ježiši Kriste, tady, Sašo. teď, třeba. Máme pozitivní večer. Ano. Oslava filmu. Já je jsem to vynikající pochopil, že večer. ten žánr mého života je v podstatě taková vleklá, zdlouhavá, nikam nemířící, blbě napsaná telenovela z prvky erotického thrilleru. Jak to máš ty? Řekl si telenovela, máš už všechny herecký posty obsazený. Některé vypjaté erotické scény ještě nejsou dořešeny. Když tě tak vidím, kudrnáči, máš ještě naději. No, prosím Saša tě, bude, doufejme, brzy točit. Nemáš nějakou ukázku? Nějaký foršpan, scenaristický foršpan? K tomu se příliš nehlásím, to vyvinuli producenti takový specifický útvar, je to, tuším, jakási upoutávka na budoucí scénář. Ano. To se angažuje herec, který upoutává koproducenty, aby ta trpělivost, když já píšu těch několik let ten scénář, aby ta trpělivost jaksi nevyprchala. Upoutávka na budoucí scénář. Ano. A to je teď, prosím vás, je to upoutávka na nový scénář Saši Gedeona. Májové milování s krásnou dívkou v autě vám předvede Josef Polášek. Ahoj. Tak tady můžeme vidět vynikající vystoupení kolegy Josefa Poláška. Tato scéna se vlastně stala před obrazem jedné ze scén nového filmu Saši Gedeona. Škoda jen, že se pro roli počítá s jiným hercem, než je Josef. Mladším, hezčím, který bude dokonce obrýlený a prý ani nebude z Brna. Tak to byl hezký moment. Škoda, že Josef je jenom modelem 1:1 pro jiného herce. Je to vynikající klaun. Škoda, že tu s námi není pan prezident. Ten je prý na nějaké zahraniční cestě. Tak doufejme, že i tam sbírá nějaké ceny. Naposledy se stal doktorem v Taškentu. Stejně jako můj kolega, doktor Vladimír Kokutuladze. Co ty?
stop, Sašo, kde máš střihače? Tak když ty pryč oba dva tady. Saša musí brzy točit. Moc dobře zná Ovidiova slova, že kůň, který dlouho stál, špatně utíká. Sašo, nestůj a toč. To bez dlouhých sáků, fráků. To byl film, teda to bude film. Takže Českého lva za nejlepší režii získává Honza Hřebejk za film Horem pádem. A Jenda si jde pro cenu. Honza si nedávno koupil hezké plovoucí zařízení, tak to na něm asi brzy oslaví. Je to vynikající režisér. Podržím. Dobrý večer. Trošku jsem si už oddech a mám velkou radost. Moje máma, protože je doma sama, tak má určitě teď taky radost, tak gratuluju, určitě si taky odechla, já chci poděkovat všem spolupracovníkům, hlavně těm, na který se dneska nedostalo, a pak ještě těm, kteří se ani nedočkali této chvíle. A na tom filmu spolupracovali Jiřině Třebický a Pavlu Štechovi. A jsem tak skoro tak šťastný, jako kdyby odstoupil premiér. Děkuju. Gratulujem. Gratulujeme a děkujeme To je Honzovi Hřebejkovi. DVD českých filmů od Centra českého videa. Gratulujem. Kolega Kokotuladze zatím spočítal, kolik celuloidu museli exponovat, aby natočili tak vynikající snímek, jako je Horem pádem. Ale o tom až za chviličku. Poslední doplácnutí jsme zaslechli a blíží se poslední 15. kategorie. Filmy roku 2004. Který z nich je nejlepší? Nejlepší film, prosím, projekci! O Českého lva za rok 2004 v kategorii nejlepší film se ucházejí tato díla. Horem pádem, kde je producentem Ondřej Trojan za společnost Total Help Art. Král zlodějů, který vznikl ve společnostech Infilm Praha Rudolfa Bírmana a Slavia Capital. A snímek Mistři, který produkovala společnost Negativ v zastoupení Milana Kuchynky a Pavla Strnada. Přijde generální partner a tím je za minerální vodu Magnézia obchodní a marketingový ředitel akciové společnosti Karlovarské minerální vody, pan doktor Gabriel Guzzo. Pan doktor Gabriel Guzzo! Tak to je pan Guzzo. Magnézia, zdraví. No ne, pozor. Žádný jako reklamy. Vy jste mi nerozuměl. Magnézia zdraví jako kdyby se řeklo dobrý večer. Nechte to. Ahoj, nazdar. Jo, Magnézia zdraví, jakože... Magnézia zdraví, jakože zdravíme. Dobrý den. Tak. Je to vynikající překladatel, pan Guzzo. Není to trošku dětinské? Není. Pane Guzzo, Magnézia zdraví. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer. Mimochodem, dětinské. Teď mi řekněte, kdo je, nebo kdo byl největší hrdina ve vašich dětských snech? Určitě Sandokan. Myslel jsem si to. Jako já, Sandokan. Úplně stejný. Jo, fakt. Ano. Tak změním radši. A co ten jiný, takový ten... Jo, jiný mám. Ano. Jo, už vím. Jakoby, jako agent, to. Neříkejte to! Prosím, projekci!
Na pódium chci přivítat pana Rogera Moora! Roger Moore! Roger Moore! Tak to je velký okamžik. Stojí celé komentátorské stanoviště. Držíme se s doktorem Kokutuladze za ruku, aby jsme to zvládli. Je tu James Bond, Roger Moore. Osobně. Dobrý den. I would like to thank Sean Connery, Timothy Dalton, Pierce Brosnan and George Lazenby for not being here tonight. Chtěl bych poděkovat Seanu Connerymu, Timothy Daltonovi, Pierce Brosnanovi a George Lazenbymu za to, že tady dnes večer nejsou. I'd like to thank my wife. Rád bych poděkoval svojí ženě. Která tady je? Která tady je. My wife would like to thank me. Moje žena by ráda poděkovala mě. For bringing her to Prague. Za to, že jsme v Praze. You have a beautiful city. Máte báječné město. And I thank you. A já vám děkuji. A co vás přivádí sem do Prahy, kromě samozřejmě nás? Well, I came here because I am a UNICEF Goodwill Ambassador. Přišel jsem, protože jsem ambasadorem organizace UNICEF. And we work with a wonderful organization called the Kiwanis. A pracujeme s báječnou organizací, která se jmenuje Kiwanis. And a service club here in Czech Republic is just wonderful. It is new, and they work hard for their community and for children. Kteří pracují pro komunitu a opravdu tvrdě pracují pro komunitu a hlavně pro děti. To je krásný. Já věřím, že jste muž na správném místě, že budete mít úspěch. Přestřelka vám není cizí. A lot of action. I'm used to awards. I won an award in 1963 for being the actor with the whitest teeth playing the saint. Já jsem na ocenění zvyklý, protože v roce 63 jsem vyhrál ocenění za to, že jsem herec s nejbělejšími zuby. Pojďme, zkusíme přečíst tu slávu. Já si myslím, že to necháme na vás dva. Nevím, jak dopadne. I trust it's in English. Doufám, že je to v angličtině. Určitě. Česko lep. Žádný nejlepší film. Za nejlepší film. Hej. Horem pádem. Rozuměli jste všichni. Horem pádem. Ano, rozuměli i televizní diváci, je to film Horem pádem. A ruku si má šanci potřást s panem Rogerem Moorem i Ondřej Trojan, producent snímku. Je to vynikající producent. Já bych na jeho místě držím pana Moora déle. Já bych sem chtěl pozvat svoje kolegy ze společnosti Falcon a z České televize a celý štáb, který tady je na tomhle večeru, aby jsme společným křepčením vám ukázali, jakou z téhle ceny máme radost. Pojďte prosím na pódium sem za mnou. A zároveň vám tady odsaď všem moc děkuju, že tady takhle můžu stát s tímhle lvem. Prosím, my gratulujeme. Přátelé, pojďte ke mně. Gratulujeme. A už se schází další z tvůrců. A my celou situaci sledujeme za neprůstřelnými skly naší komentátorské kabiny.
bezmála 3700 herců a dalších spolupracovníků. Které sleduje 25 kamer. Signál z 25 kamer je veden bezmála 18 kilometry kabelů, o nich se nese digitální i analogový signál až k vám, vážení a milí televizní diváci. Já chci jenom říct, že tady už se pomalu bude jenom otvírat šampaňský a pro ty, kdo jsou zvědaví, jestli vyhráli onen Renault, já jenom chci říct, že za chvíli bude pokračovat v party, ale tady teďko otevřeme šampáňo. Ujme se někdo ještě slova? Bravo! Vemte to bez skleničky! Tak takové ovace jsme snad viděli naposledy v 66. v Prémách. To mi potvrdil i můj kolega doktor Kokutudladze. Je to vynikající kolega. Atmosféra je v skutku nádherná. Hopla! Já bych chtěl poděkovat všem lidem, kterým stojí za to dělat filmy a který s tím dají radost. Děkuju našim soupeřům a dalším filmům. A je mi líto jedné věci, i když vlastně díky tý jsme vyhráli, že letos nesoutěžili v kategorii nejlepší filmy dokumenty, protože možná ty nejlepší filmy loni vznikly dokumenty. Tak já gratuluju i těm tvůrcům, kterým jsme my to znemožnili jako akademie soutěžit. Gratuluju Teodoře Remundový, tvůrcům Českýho snu, tvůrcům Tatínka a tvůrcům prostě dokumentárních filmů a doufám, že příští rok budou soutěžit. Tolik poděkování Jana Hřebejka, který by měl dostat i cenu za nejlepší sestřih. Za chvíli se ozveme ze Lví party. Je opravdu hezky ostříhaný. Tady bude 7 minut pauza a pak budeme ještě pokračovat střídavě ze zhora. A tady ve foyer a tady. Lví party. Lví party. To jsou celé Lví party. Děkujeme všem partnerům Českého lva v čele s generálním partnerem přírodní minerální vodou Magnézia a hlavním partnerem cen Akademie ČSOB, kteří se podíleli na vyhlášení filmových cen. Stačí týden tréninku a zvládnete kteří vás zvou ke sledování pořadu Lví party. Kolik? Rozsvítí se to, jo? Dobrý večer, vážení diváci. Dovolte, abych vás pozval na krátký, ovšem ne nezajímavý a více významově pojmenovaný pořad Lví party. I kdybyste se rozkrájeli, tak tady na párek nebo bůček nenarazíte, protože právě tady probíhá velké, veselé, vegetariánské show. Ale pojďme k tomu, o čem chceme mluvit. Vedle mě stojí Petr Wachler, ředitel akademie, pan Ivo Maté, prezident akademie a paní inženýrka Jitka Skalíčková. Dobrý večer. Já bych se, pane Ivo Maté, vás zeptal, byl jste dnešním lvovským večerem překvapen, anebo nebyl? Překvapen jsem nebyl. Poprvé se snad Petru Wachlerovi podařilo vejít se do plánovaného času přenosu, což si těch 10 let skoro nepamatuji. Takže ceny jste předpokládal, že vyjdou tak, jak vyšly, že jste se trefil? Víceméně. Děkuji vám moc krát. Petře, v čem vidíš budoucnost filmu, potažmo lvů? Já myslel, že to zcela jasně řekl Roger Moore, agent 007 a přijel do Prahy stejně jako Nick Powell, místopředseda Evropské filmové akademie, producent takových filmů, jako je Hra na pláč či Backbeat, aby řekl, že český film, stejně jako každý film v evropské zemi, potřebuje peníze. Děkuji vám moc krát. Můžu pokračovat? Režie, máme ještě čas? Za mnou stojí kára a to není nějaká
ledajaká 120 nadýchavičná, je to mega auto, které je od hlavy až k patě napěchované minerálníma vodama a celé i s těma vodama je pojištěné pojišťovnou, která je hlavním partnerem Českého lva. Vevnitř jsou DVDčka kvalitních českých filmů anebo kvalitní DVDčka českých filmů. Já bych poprosil paní tiskovou mluvčí Jitku Skalíčkovou, aby nám přečetla vítěze ankety. Takže vítězem ankety o Renault Modus Magnesia. Tak moment, vloudila se chybička, tady jsem. Tak ještě ne. Já poprosím režii, aby jsme se přepojili dolů k Martinovi. Režie 3, 2, 1, teď. Jedeme a jsme zde. Dobrý večer, znova dobrý večer. Tady z Lucerny, z hlavního sálu, přátelé, už vysíláme. Vidíte to tady všichni, tady ten Thunderball, úžasný a skvělý. Petře, Aleši, no tak jaký máte pocity, prosím vás? Zase úspěch. Jaký jsou pocity? Zase krásný nebo jiný? Tak teď už z nás spadlo to napětí a trochu těch nervů a mám z toho radost, z těch kategorií, které získali lva, a mám i takovej pocit jako vděčnosti za ty lidi, kteří to sice dnes prostě nedostali, ale bez nich by ten film prostě nevznikl a nebyl, takže jim děkuju všem štábovým profesím. No, výborně, krásný. Aleši, co ty nám řekneš? Jaký máš ty pocity? Já jsem šťastný, že to dostal Kocáb, který je prostě úžasný skladatel a je tady po desetiletí jedním z takových hlavních hybatelů té scény. Tak z toho mám obrovskou radost. A potom mám taky strašnou radost, že jsem tenhle film směl dělat a že mě ta parta, která se málo obměňuje, zve neustále k dalším filmům. Takže prostě vznikají další krásné příležitosti, takže jsem šťastný. Úžasný. Aleš Březina, autor hudby. Přátelé, já zase předávám slovo nahoru, protože jdu schánět ostatní tvůrce. 3, 2, 1, teď. Nazdar, Filipe, podívej se prosím tě kamerou na tento obrovský prostor. Bezmála 2000 lidí tady pojídá bez mase, laskominky a dobrodky. Pojď na mě, prosím tě, pojď do mě. Tady jsem. A teď poprosím paní Jitku Skaličkovou, aby nám přečetla vítěze, jehož SMS-ka, anebo ne, ještě se zeptáme. Paní Skaličková, co říkáte na dnešní večer? Jste spokojená? Trefily se ceny do vašeho vkusu? Já si myslím, že večer to byl úplně nádherný, jako konec konců každý český lev, který probíhá na jaře. A my jsme nesmírně šťastní, protože celá firma držela vítěznému filmu palce. Děkuji Jitce Skaličkové, tiskové mluvčí Renaulta České republiky. A tady bych ještě pozdravil pana Jeana Pierre Rimpol, který je prezidentem firmy Renault pro Českou republiku. Zeptám se vás, pane Jeane Pierre, existuje nějaký film, který znáte nebo který máte oblíbený? Mluvím o českém filmu. To je Orem padem. Ano, děkuji. Mistry jste neviděl? Vous avez pas vu le deuxième film, Mistry? Ne. Tak to byla taková malá reklama, kterou mě Petr určitě nepromine. Takže pojďme k tomu. Můžeme to přečíst? Takže vítězný autíčko Renault Modus Magnesia s autokinem získává, a teď už opravdu můžu, teď už opravdu mohu, a vítězem se stává Věra Sigmundová z Kutné Hory. Tak děkujeme. My se tady tímto loučíme ze lví párty tady v pasáži Paláci Lucerna. Režie 3, 2, 1. Jsme zde. Ano, prosím tě, tady mám tvůrce, producenta filmu. Co teď připravujete? Připravujeme nový film? No právě. No, v té samé partičce, aby jsme si tenhle lesk tady těch třepotalek třeba ještě aspoň jednou užili, no, na starý kolena, takže... Proto se na to ptám, protože vás znám. Jeden úspěch je tady a vy už jedete dál. Tak co to je? Prozradíte něco? No, jmenuje se to Kráska v nesnázích a
vlastně ta parta je úplně stejně rozehraná jako na Horem pádem, úplně ty samé tváře, úplně ten samý štáb, ale trošku jiný herecký složení. To tady prozrazovat nechci, protože těch velkých hereckých rolí je tam hodně a to bychom tím výčtem tady asi ztratili hodně času, ale jinak trošku byl jsem překvapený letos, jak vlastně člověk dopředu věděl, kdo to vyhraje. Jak to? No já jsem četl v novinách, jak se v Tipsportu změnily preference na jednotlivý vítěze za poslední 2 dny a to se dělalo všechno úplně na chlup. Jo, je to... Tak od těch sklářů nebo od někať musel odvát vítr jako tyhle informace těm sázkám. Je to tak, vítr odvál chloupek a... No ne, takže teď budeme hozený na stejnou loď jako ty fotbalisti, my filmaři. No. Snad ne. No já doufám, že ne, no, ale zavání to trošku tím, no. Já teď ještě tamhle běžím, děkuji za malinký rozhovor a tady zkusím pana režiséra, pane režisére, řekněte nám svoje pocity, teď se fotíte. No tak, znova ještě, vaše pocity, pane režisér, Honzo. No já mám... Další úspěch. Hele, úspěch je relativní, ale já jsem rád, že se to podařilo. Já jsem hlavně rád, že prostě točíme od léta další film. Jsem rád, že tenhle film se dočkal nějaký ceny, že už jsme se trošku báli, že to dopadne jako loni, když jsme tady vlastně měli 2 filmy, ale hele, je to jenom soutěž. Důležité, aby vznikaly filmy, aby... Tohle už jsou dodateční vedlejší efekty. Ale nechci si hrát na nějakého skromného, já mám strašnou radost, že jsme vyhráli. Já mám taky radost a těším se na to, že zase makáte dál. Já už jsem to říkal právě vašemu producentovi, že jeden úspěch, druhý úspěch, další úspěch, ale vy prostě koukáte dál a jedete dál a to je perfektní a my se těšíme, co bude dál. Já ti děkuju, Honza Hřebejk, režisér filmu Horem pádem a já předávám slovo zase mému kolegovi Pepovi Poláčkovi nahoře. 4, 3, 2, 1. Nazdar, Martine, tady jsme my bezmasáci. Prosím vás, můžu se vás zeptat, na co myslíte, když si vybíráte tady tohle jídlo? Na to, že mám hlad, trochu. Jiné myšlenky? Tlačenka? Ne. Párky? Jsem nepřišla najíst. Aha, a máte ráda maso? Prosím? Jestli máte ráda masíčko. Mám, ale nejde se k němu dostat. Půjdeme tady do vedlejší firmy se najíst. Můžu vás pozvat? Děkuju, nashledanou. Předáváme slovo zase dolů Martinovi. Tak to vypadá tady na Lví party v pasáži v paláci Lucerna. 3, 2, 1, včíl. Tak já počkám. Můžete přestat. Zrovna tady koukám, kde jsou. Všichni už jsou. Já jsem tady sám, přátelé. Někoho najdu, s kým budu dělat rozhovor, sám se sebou. Tak co, Martina, jaký máš pocity? Skončíme to, přehodíme to na Pepu Poláška. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, teď. A přehodíme to na Martina Zbrožka. 3, 2, 1, teď. Co? Přehoďte to zpátky. vodou.